další úžasnou sekcí salonu krásy v Uherském Hradišti je sekce kadeřnická. Tak já bych vás poprosil, kdybyste se představila a něco malinko řekla. Takže dobrý den, já se jmenuji Barbora Cahlíková a v našem týmu tady v kadeřnictví jsme 4 kadeřnice. My se specializujeme hlavně na nejnovější trendy módu, co jako v poslední době jsou na trhu. Myslím si, že to je hlavně ve střízích, jde o přirozenost. Stříháte, předpokládám, běžné denní účesy nebo i nějaké speciální svatby, modelingové záležitosti, předpokládám úplně všechno? Určitě, specializujeme se taky na svatební účesy a společenské. A co teďka letí mezi holkama nejvíc? To záleží na typu té dotyčné zákaznice, co jí se líbí, typu toho obličeje a taky na kvalitě těch vlasů. Aby to sedělo. Co třeba keratin děláte? Děláme brazilský keratin, ano. Jaké s tím máte zkušenosti, dobré? Jo, krásné, zdravé, lesklé, sklovité vlasy. Jo, je to fajn pro ty zákaznice, co mají opravdu zničený, krepatý vlas. Je to hezká, jakoby pro ně ozdravující kůra, chodí na to. Když už jednou dojdou, tak se znovu vrátí. Jsou s tím spokojené. Pak máme ještě jakoby systém rebonding a to je trvalé narovnání vlasů úplně krepatých. Mm-hmm. Mezitím je rozdíl, že keratin se vymývá z těch vlasů, ale ten rebonding, ten je trvalý. A je to, nepoškozuje to vlasy? Ne, nepoškozuje to vlasy. S jakou kosmetikou pracujete? Pracujeme s Vela Profesionál. Jsme s tím velice spokojené, už i zákazníci. Hodně na to jakoby klienti slyší na tu Velu. Pouze tou značkou a nemáme s tím sebe menší problém. Tak jo, díky. Tak jo, taky děkuju.